Dámy a pánové, vítám vás u dnešního nového videa. Jak vidíte tady z GTA 5 normálního. A dneska jsem tady, je to ten režisérský mod, takže nic jako jen jeho. Můžete si to zkusit i vy. Dneska máme nesmrtelnost zapnutou, máme tady krásnou káru hasickou a pojedeme na Mount Chiliad a koukneme se na to, jestli tahle kára dokáže vyjet na Mount Chiliad. No a my už tady máme, já si to trošku zeslabím a můžeme tady normálně stříkat touhle vodou, takže takhle můžeme něco hasit a pojďme nahoru. Máme tady i sirény jako praví hasiči, no a tamhle, jak vidíte vzadu, a já teda jsem popravdě ještě na Mount Chiliad jako autem nikdy nejel. Já jsem tam jel motorkou či helikoptérou jako GTAčko. Já teď mám fakt málo peněz, protože jsem tady začátečník a jako i na tom YouTubeku. No doufám, že se tady dneska nevysekám nikde, ale ne. Snad tady nikde nezapadnu. Když tak bychom se, dneska máme takový cheaty, že můžeme se teleportnout vlastně tam, kde jsme byli zpátky, ale já už mám obavu, že to nevyjedeme. No, ne, to ne, když je to hned tam kousek, teda jako kousek, no, kousek. Já se vypnu ty sirény, protože a sakra, no. Máme tady už minutu videa, to točím a tak zkusíme se jakoby rozjet víc. To nepůjde, dámy a pánové, pojďme zkusit. Ne. Dámy a pánové, pojďme zkusit vyjet tam jiným vchodem, vchodem, no vlastně výjezdem. A pojďme se tam zkusit teda, jestli tamhle tudy to jde taky nějak vzít, ale koukneme se na mapu. No, jakoby to tam nejde vzít, takže to potřebujeme, ne, já vím, kam to potřebujeme, my to potřebujeme na sen. Takže to tam musíme nějak vzít, jakoby já bych tam normálně vyjel třeba 4kolkou, to já už jsem tam jel, ale s tímhle hasičským autem to je nějaký úplně, musíme se trošinku víc rozjet, tady to potom takhle nevypálit a pojedeme tady, tak sakra. No. Dámy a pánové, jelikož naše auto by to nezvládlo, tenhle, tak jakoby můžeme používat cheaty malinko, takže my se to tady o tuhle cestičku zkrátíme. Jakoby vím, že teď to můžete počítat, jakoby, že jsem to nesplnil, ale jakože přes tohle fakt nejde se dostat. A naše auto tady absolutně, no dobrý. Dáme pánové, teď už nás to rychle teleportně a už jsme tady. Tak snad tady odsaď už vyjedem. Tady je to, jak jsme byli tam dole, viděli jsme to. No a pojďme takhle nahoru. Hop. Pojď. Ajajaj. OK. Dobré, dámy a pánové, ještě si to musíme se tam vrátit na tu cestu. My jsme byli někde tady. Tak lidi, koukejte, jo, už jsem se tady vrátil. Jakoby to auto, tak tohle není schopný věc, jakoby. To auto nemá vůbec nějaký výkon, nebo co to je? Stej zaseknul. Můžu se odseknout. Jsem si trošku přestřelil pneumatiku. Jakoby já se nemůžu odseknout, já jsem se tady zasek. Můžu se odseknout? Můžu se odseknout, lidi? Já se neodseknu, trošku sklíčko. Jo.
Dámy a pánové, jelikož dneska je to moje první video, který tady mám na ten kanál, můžete mi prosím dát odběr, protože já tohle absolutně nezvládám. A když mi dáte odběr, tak za 3, 2, 1, teď tam hoďte ten odběr a děkuju moc, že jsem se právě teď spavnul někde jinde. Dámy a pánové, tuhle challenge už počítám za nesplněnou, protože, jak vidíte, už jsem tady na Mount Chiliadu a ještě jsem se sem teleportnul, protože to by mi zabralo fakt dlouho, než by jsem sem vyjel. Vidíte krásný zápas slunce, dneska to máme ale romantiku a koukneme se na to a tady už vidíme to. No a tady je ten požár, takže jdeme to tady všechno uhasit. Docela dobrý. Pokud byste chtěli další třeba díly, kdyby jsme vyjeli policejním autem nebo sanitkou, na tyhle nějaký hory nebo další na Mount Chiliad nebo další věci s nějakým největším autem, klidně napište do komentářů. A já už tady počkám. Jo, tamhle vzadu už jede. Tady lanovku, tak já už si tady počkám, nebo víte co? No, já mám nesmrtelnost zapnutou, pravdě, ale můžem si jako, no. Dobře, dámy a pánové, dejte like, odběr a zatím ahoj.